Já si myslím, že jsme dneska odehráli velice těžký zápas, protože Sparta přišla posílená zhruba o 5 hráčů rezervy, která je v současné chvíli na druhém místě ve třetí lize. My jsme do toho zápasu vstoupili nervózně, zbytečně jsme kazali v kombinaci a stalo nás spoustu sil. Přesto jsme se dokázali vytvořit dvě dobré příležitosti, abychom se ujali vedení, co se bohužel nestalo. V druhém poločase jsme v úvodu přečkali jednu šanci Sparty a myslím si, že jsme se dál snažili hrát aktivně a podle mě názoru zasloužili jsme se dostali do vedení. A pak jsme si to trošku zkomplikovali tou penaltou, kdy Sparta snížila, ještě vycítila šanci a my jsme těch posledních 15 minut spíš dobránili, než dohráli, ale přesto si myslím, že tohle vítězství je strašně cenný a i z mýho pohledu zasloužený. Thank you.